Nevím jak vy, ale já při napínání pilového pásu nikdy nevím, co je dost. Protože na jednu stranu se bojím, abych ten pás moc nenamáhal, na druhou stranu, když je málo napnutý, je to taky blbý. Na některých pilkách je typ indikace správného napnutí pilového pásu zabudovaný přímo v uložení napínacího kola. V těchto místech by normálně byla nějaká pružina s nějakýma pár barevnýma čárkama, který by vám řekli, kdy jste zhruba na správném napnutí. Tahle ta pilka to očividně nemá. Další teda varianta, využívaná většinou na profesionálních velkých pilách, možná třeba spíš i jen pro kontrolu, protože tam zase může být napínání dělaný třeba hydraulikou, jsou různý měrky, které měřejí to napnutí přímo na pásu. A to je něco, co já jsem chtěl dneska udělat. Jo, jednou si možná pořídím svěrák pod vrtačku, ale dneska to není. Jejku. Ještě jednou. Ta funkce té měrky je docela jednoduchá. Po nasazení na pilový pás a stlačení té vlastně jediný ovládací páky dojde k zatlačení na ten pilový pás, který se logicky prohne.
A co je důležitý, a je to samozřejmě naprosto logický, je, že to prohnutí, čím je větší, tím je ten pás méně napnutý. Takový první údaj, který jsem našel, je 15 až 20 tisíc PSI pnutí toho pilového pásu a já už jsem si proto dopočítal, že tady na té měrce to odpovídá zhruba 2 mm prohnutí. Takže tady ta první měrka vlastně odpovídá té nulové pozici toho pásu. Na tu druhou já bych se měl dostat ve chvíli, kdy je ta měrka stlačená. A já když ji takhle stlačím, tak vidíte, že ten kolík vlastně jde až na doraz, což je blbě. A teďka já můžu postupně začít utahovat ten pás a sledovat, kdy dojdu na tu měrku, což je zhruba tady. Samozřejmě se nejedná o vůbec složitý zařízení jako takový a co si myslím, že je daleko zajímavější, je ta matematika a fyzika za tou funkcí. Aby ta měrka měla nějaký smysl, tak samozřejmě musím vědět, jak velký vychýlení toho pásu já chci pro to daný napnutí a to je bohužel potřeba vypočítat. A protože jsme se právě do té části dostali a já v ní 100% udělám spoustu chyb, tak vám všem doporučuji vzít si 1 nebo 2 kinedrily a můžeme pokračovat. Po stlačení páky na měrce dojde k vychýlení toho pilového pásu a ten pás je vychýlený mezi 3 bodama, 2 tvořejí ty kolíky nalisovaný a třetí, který je přesně uprostřed mezi těma 2 kolíkama, je ten pružinový dotyk. My bychom se postupně rádi dozvěděli, jakou silou tlačí ten pás, když je správně napnutý, proti tomu pružinovému dotyku. Ale v první řadě je dobrý si všimnout, že nám tady vzniknul nádherný pravouhlý trojúhelník. My u toho trojúhelníka vlastně známe obě 2 odvěsny. Ta delší z nich je daná roztečí těch vnějších opěrných kolíků, tomu můžeme říkat třeba X, a potom ta kratší odvěsna odpovídá tomu prohnutí pilového pásu z té nulové pozice, to můžeme říkat třeba Y. A já vám už teďka můžu prozradit, že jediný, co nás tohle zajímá, je vyjádření tohohle úhlu, já mu budu říkat alfa. A ten já tady vyjádřím takhle, protože tangent z toho úhlu je rovnej poměru poloviny té vzdálenosti X ku té vzdálenosti Y. Je důležitý říct, že protože jsme přesně mezi těma 2 krajníma dotykovými bodama, tak tenhle ten úhel alfa a tenhle úhel alfa s čarou jsou stejný. Tím se plynule dostáváme k tomu, jaký je v téhle situaci rozložení sil. Je vcelku jasný, že proto, aby byl ten pás napnutý, tak za něj musíme tahat nějakou silou. V tomto případě to je teda třeba nějaká napínací síla Fn. A protože ten pás napínáme, tak tyhle síly vlastně jdou na obě 2 strany a jdou proti sobě. A protože tyhle ty síly působí po celém pilovém páse úplně stejně, tak my se v klidu můžeme přesunout do toho bodu, kde ten pilový pás odstrkujeme pomocí toho pružinového dotyku. No a v tomhle bodě se nám ta napínací síla Fn rozkládá na 2 složky, na v podstatě složku tečnou, ta tam vyznačená není, ta je nám jako k ničemu. A na tu normálovou, ta která tlačí proti tomu pružinovému dotyku, tu já jsem označil Fy a stejně se tak děje i pro tu opačnou sílu Fn s čarou, která teda vytváří sílu Fy s čarou. A úplnou shodou okolností mezi sílou Fy a Fn, stejně tak jako Fy s čarou a Fn s čarou, je úhel alfa, který jsme zjistili předtím. Tady by zase vzniknul pravouhlej trojúhelník, kde Fn tvoří přeponu a Fy jednu odvěsnu. A protože je ta síla Fy k tomu úhlu alfa přilehlá, tak se pro její výpočet nabízí použít kosinus. Protože napínání toho pilového pásu je vlastně zatěžování vtahu, tak ta potřebná napínací síla se mění s průřezem toho pilového pásu. A ta směrodatná veličina, co se udává, je právě tlak nebo respektive tah, jak jsem předtím říkal 15 až 20 tisíc PSI. A z toho získáme tu napínací sílu hrozně jednoduše asi tímhle způsobem, kde potom to S, ten průřez toho pilového pásu je jenom součin jeho tloušťky a výšky. Fy a Fy s čarou jsou si rovný, mířejí stejným směrem, což znamená, že se musí sečíst a z toho už potom dostáváme tu celkovou sílu, která působí na ten pružinový dotyk a tak už jsme konečně došli, kam jsme chtěli. To je všechno hrozně prima a kdybychom měli váhu, která by dokázala měřit tu sílu působící na tenhle ten dotyk,
tak bychom měli vyřízeno. Tak to ale bohužel není. Tady si můžeme všimnout, že při stlačení se levá strana, to znamená ten dotyk, kterým tlačíme proti pásu, posunula víc vlevo, pružina se stlačila a pravá strana se taky posunula víc vlevo. To, o co se posunula ta pravá strana, to znamená to, o co jsme zamáčkli v podstatě tu pružinu dovnitř, tak je důležitý znát. V mém případě jsem se rozhodl pro nějaký jednoduchý číslo jako 10 mm. Tady já tomu budu říkat jenom vzdálenost C. A stejně tak ten levej dotyk se posunul o nějakou vzdálenost, řekněme třeba D. Tady už se můžeme podívat na síly, které tady působí. Jedna síla je síla toho pásu, která tlačí proti tomu pružinovému dotyku, a druhá je síla té pružiny. Všichni tak nějak intuitivně víme, že pružina není zdrojem konstantní síly, protože když ji budete chtít stlačovat, tak čím víc vy budete stlačovat ji, tím víc ona se bude bránit. Což v praxi znamená, že ta síla té pružiny se rovná nějaký pružinový konstantě K krát množství, o kolik jsme ji stlačili. Ta délka toho stlačení DL je potom prostě jenom to, o co ten pás uhnul, to je v našem případě D, a o to, co jsme ji stlačili, to je C. Tak. Teďka už to asi máme všechno, ne? Postupně jsme zjistili, jakou sílou tlačí ten pás proti tomu pružinovému kontaktu. Potom jsme zjistili, jakou silou tlačí ten pružinový kontakt proti tomu pásu. A teďka už jen potřebujeme najít místo, kde jsou tady ty dvě síly stejný. Já to vezmu hezky od zvrchu. Takže úhel alfa známe z geometrie té měrky, je daný hlavně tou středovou vzdáleností těch vnějších kolíků, to je to x, a potom tím průhybem y, který je pro nás ta neznámá. Stejně tak jsem v tom výpočtu té pružinové síly změnil tu původní velikost d, která je to samý jako průhyb toho pilového pásu y. Tu napínací sílu Fn potom jednoduše zjistíme z průřezu použitého pilového pásu a toho doporučeného tahu, kterým se má zatěžovat, v tom, co já jsem říkal, že 15 až 20 000 PSI, je to přibližně 100 megapaskalů. Tímhletím už je všechno vyjádřený, a nebo se jedná o konstanty. Tam moje práce končí, protože na to jsem moc línej, abych tohle celý počítal. Takže jsem to moc rád předal Wolfram matematice. Musím říct, že jestli jste to dokoukali až sem, tak vás vyloženě obdivuju. Uvidíme se příště u něčeho jiného. Čus.